to jsou vlastně, jaký je ten Facebook, tak tohle to je zase notebook a Opravdu prezident? no, jenže to se přihlásíš a už tě mají, ani náhodou. Jo. Fakt dobrý. Souhlasí? Jo, s tou mluvte. Oni na to vypisují furt, protože tam oni dají kontakty na svých přátel a oni to potom těma mailama jako rozpostí. A proč by se měl ponižovat vládě dnes? On přeruší všechny, že přijde o nějakou mimořádnou Že zprávu. si tam jednou přihlásíš, tak prostě ti tam na ty ne, to já se tam přihlásím minulýma, ale teďka to, co přišlo nový, Dobrý večer. zase notebook, to je vlastně sociální síť, které se jednou umíš, tak máš smůlu. To ti chodí desítky různých mailů a otrávy. Den, kdy máma Maša svolila, že bude mou ženou. Narození naší dcery Tefy. Dík, tati. A zpráva, kterou jsem se dozvěděl, Děkuju.